Takže čaute lidi, vítám vás u dnešního videa. No a v dnešním videu je to vlastně takovej vlogmas z mého dne. A dneska je teda Silvestr. No a tak. Omlouvám se, že jsem nenatočila ten vlogmas ze štědrého dne, ale chtěla jsem si ten den užít s rodinou. Takže omlouvám se ještě za můj hlas, protože je 8:30 ráno. Takže lidi, právě se mi vydává video. Teďkonc právě se mi už tady nahoře vydává video. No a já teda teď momentálně nevím, co dělat, ale asi se budu koukat chvilku na YouTube. Takže lidi, musela jsem dát blesk, protože je to tma jak něco. No a já jsem vlastně chtěla říct, že mi teď asi za 3 dny mi přijede pečopák. Teda pečopáci. Ne, sice ze staré je taková jakoby sada. A já bych chtěla jí natočit, jak ji rozbaluju, takže se máte určitě na co těšit. Takže lidi, já se teďkonc budu chvilku hrát na ukulele. Potom se asi budu vyčistit zuby, budu se oblíct. Takže lidi, tohle je náš pejsek, jo. Teď se právě myje. No dobrý. Drako, Drako, koukni na mě. No šikula. No a je to zlatíčko. Teda trochu zlobivý zlatíčko. Ale mám ho ráda. No a teda dneska si vezmu takhle to růžové tričko. Potom takhle sloní kalhoty. Černý. Jo, a potom si vezmu takovéto ponožky. Nejsou moc vidět, ale jsou na nich hvězdičky. Já se jdu oblíct. Ok, takže lidi, teď jdu právě do pokoje. A teď půjdu nakrmit zvířata a potom se vám asi ozvu, jo? Tak se asi uvidíme. A teda dneska půjdeme pak na nějakou procházku, to možná něco nafotím. No a víte, nám totiž, my jsme našli včera, nebo předevčírem už, jsme našli 2 myši v našem zvěřinci, jako cizí myši. A my jsme je chytili, teda ta jedna bohužel umřela, táta jí totiž nějak blbě překlep. No a ta druhá je teda živá a my ji dneska propustíme, tak to taky natočím. Takže se vám ozvu, tak čus. Jenom chci ještě říct, že je momentálně 11:21. Teďkonc asi budu dělat něco s rodinou, nebo se budu hrát s pečopakama, nebo se budu koukat na videa. To teda nebudu natáčet, jo, jak to budu dělat. Ještě právě nevím ani co, takže tak. No a potom asi půjdeme někam teda ven a propustíme tu myš. To teda taky natočím, jo? Takže to se nemusíte bát. A tak, možná si už zítra sundám tady tu vánoční ozdobu. Tady tu. Ty světýlka po té skříni, možná si to už sundám takhle. Možná si to sundám, no. Protože Vánoce se momentálně oddalují a ne blíží. No a já budu teda něco dělat. Asi si budu chvilku hrát s pečopákama nebo něco budu dělat s rodinou. A potom se vám ozvu a půjdeme na procházku. Asi. Tak asi čus. Takže teď už jedeme na výlet. A propustíme teda tu myš. Takže už jsme tady a jdeme pustit myšku. Takže
Jdeme tam kusku. Hej, bojím, ale. Neboj se. Vidíte, se drž dál radši, ty se toho... Tady, půjdeme tam na toto. Vicky, pozor, my jdeme si chlumičku. Drako? Draka jsem, ale neslyšku. Jo, a tam nechodí draku. Draku ty ne. Draku. OK. Tak ji polož a jakoby to víčko od to, ono vyskočí. Sofie, víš, že možná už tam to je? Já vím. OK. No pojď. Už běží. To nebylo ani skoro. Tam je. Ona není vidět přes můj stín. Už zmizela. V trávě. Takže lidi, už jsme vypustili myšku a jsem ráda, že jsme ji nakonec pustili. Tady se jí určitě bude žít fakt pěkně. Tady má úplně krásný pole a louky, prostě je to tady krásný. Takže tak, hned jak jsme to odklopili, tak vyskočila. A už tam někam zaběhla, už ani nevím kam. Jsem ráda, že jsme ji pustili a venčíme zrovna draka. Je to tady moc pěkný teda, jo? Takže já natočím ještě pár tady záběrů, tady z té procházky a potom asi se vám ozvu, až budu doma. Ale ještě pár toho natočím, takže se nemusíte bát. Takže už jsme se vrátili teda z procházky. A teďkonc budu něco dělat s rodinou. Já jsem si předtím, jak jsem říkala, že asi budu hrát s pečupákama, tak jsem si nakonec s nima nehrála. Takže si budu s nimi asi hrát teď. Teda teď ne, hned až po té věci, co chci dělat dole. No a tak, no. Nevím, co bych ještě natáčela. Možná už pak natočím, co budu mít k večeři. A pak nějaké fotky z večera. No uvidím, asi ještě toho pár natočím. No a já teda doufám, že si užijete ten Silvestr. No a natočím i nějaké ty ohňostroje, takže se máte na co těšit. Takže asi se s váma na chvíli loučím. Takže lidi, teď jsem si už dodala nějaké ty věci, co jsem měla s rodinou. No a teďka si asi budu hrát s pečpákama a potom si možná chvilku budu kreslit. No prostě pár toho z toho třeba hraní nebo kreslení natočím ještě. OK lidi, vydala jsem všechny pečpáky ze staré edice moje a jejich teda kvanta. A teda vlastně vám ještě, než se začnu hrát, vám ještě řeknu vlastně, co se stalo tomuto pečupákovi. Tento pečupák mi jednou spadl ze skříně a ona se mu utrhla hlava, takže je to tam teď přilepený tavkou, takže vidíte, se mu prostě nekyvy hlava. Ale i tak ho mám moc ráda.
No a já si jdu asi hrát. Je toho fakt hodně. Asi si vezmu ještě takhle doplňky nějaké na to hraní. Vezmu si možná i domeček a budu si hrát. Takže už teď mám všechno připravené. No a já jenom na rychlovku chci ukázat něco, co jsem vlastně vyrobila teď v poslední době. Asi teda takhle YouTube button, je to strašně vtipný. Je to teda v malý takhle verzi, tady jsem napsala YouTube a je to docela vtipný, no. A teda udělala jsem to z takového, jakoby, jak to říct, z takového, prostě z takového zrcátka, nebo jak to říct. A takhle to teda vypadá, tam vidíte, vidíte, ten mobil. No a takhle to teda vypadá a je to teda ten YouTube button za 100 000. A chtěla jsem vám to jen tak ukázat, že jsem to vyrobila, takže tak. Jdu si hrát. Lidi, takže teď jsem si tady chvilku hrála, jo. A mě napadla strašně dobrý, jakoby, takový minifilmík. A to by bylo, jakoby, vtipy ze střední. No a teda já to teď uklidím a potom ještě nevím, co budu dělat, no. Tak já jsem u zubu, až to uklidím, protože to byste asi nechtěli vidět úplně to uklízení. OK, takže jsem to tady už uklidila, je to krásně zpátky tam, kde to bylo. No a já si jdu otočit tady, sice není ještě, že jo, až zítra jakoby začne nový rok, ale já bych na to určitě zítra zapomněla a hlavně, že jo, tady je ještě kousek z toho roku 2020, takže až tady začíná 2021. Takže si to takhle nechám. A máme, vyšlo mi tady takhle krásný pejsek. O, to je tufík. A ta takováhle kočička strašidelná. Teď si asi půjdu chvilku vyladit. Si vytáhnout ukulele. Zatím teda umím jenom C a F. C je teda takhle. To se drží takto. A F je takhle. Jo, to se drží nějak takhle. No a vám to teď nemůžu ukázat, protože v té druhé ruce držím telefon. Takže takhle, jo. Tady to, ty akordy jsou docela důležitý, že jo? Aby si mohl hrát, takže mám teda zatím jenom tyhle dva, ale učím se. Lidi, já jsem dlouho přemýšlela, co budu dělat, ale asi půjdu si zahrát Minecraft. Takže jdu na to. Potom se mám asi ozvu, ještě uvidím podle toho, co budu dělat. No a tak no. Možná se vám ozvu až večer, protože jinak tohle video bude extrémně dlouhý. S tím počítám, protože jsou fakt hodně dlouhý moje videa, většinou. Hlavně když dám takhle vlog z mého dne, to je jak kdybyste fakt viděli úplně podrobně celý můj den. Tady mám knížky, že jsem přemýšlela, jestli se budu číst, ale asi ne. Protože oni tam ještě něco dělají dole, tak se podívám, co tam dělají. A teda ozvu se, až si zahraju třeba Minecraft chvilku a prostě tak. Takže se uvidíme za chvíli. Takže lidi, hrála jsem si s mým bráchou chvilku Minecraft a teď a potom jsem chvilku pomáhala v kuchyni. No a teď už nevím, jako co dělat. Jako přemýšlela jsem. A jako s pečopákama si až tak hrát nechci.
protože jsem se už hrála, tak se mi moc nechce. A nevím, co bych mohla dělat. Asi, nevím, asi si chvilku třeba budu hrát na ukulele, nebo půjdu do zvěřince, nebo nevím, prostě. Teď je to takový to, že to točit nebudu, takže asi se vám ozvu, až budeme třeba něco mlsat, nebo se na něco dívat, jo? Tak se vám ozvu, ale prostě se vám ozvu v dobu, kdy bude něco zajímavého, ale ten teď není nic zajímavého, takže se asi rozloučím. A za chvíli se teda uvidíme, tak asi čus. Takže lidi, teď jdeme střílet šmunty od šampanského. To je kdo pálí. Kde to je? Za bazénem. A teď to drak určitě najde. A ještě jedno bude. Hele, udělá to boom. Hele, teď to udělá boom. Pozor, pozor. Tři, jo, jedna. Takže my jsme se teď koukali chvilku na televizi, hrála jsem s bráchou nějaký hry na telefonu a teď jdeme na večeři. Takže teď jsme po večeři a tady s mým bráchou hrajeme Minecraft, tady je jeho telefon teda. Já ten teda svůj mám právě teď v ruce, takže hrajeme Minecraft. A teda ten jsme už dneska hráli, ale prostě my jsme strašní magoři do Minecraftu. Nebo nás to strašně baví, mě baví hlavně stavět, Vicky ho spíš baví jakoby, mýho bráchu spíš baví jako takový ty jako fight věci a tak, ale to mě docela taky baví podle toho, jak to teda. No a já se vám teda ozvu. Baví taky stavění. Já se vám teda ozvu, až bude zase něco zajímavého, třeba nevím, se budeme na něco dívat, tak vám řeknu, nebo tak. Takže já si teď budu chvilku ještě s mým bráchou hrát. Krásný, dobrý, slavnostní večer, vážení televizní diváci. Dnes k nám do pozadu Světlá budoucnost přijal pozvání pan doktor Adolf Mráz, děkan Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Pane doktore! No, Pašák si byl balsesco. No, ale Pašák si byl zvládl sto. Neboj, to je ještě maličko a pak to za chvíli skončí, no. Takže já už jsem v pyžamu. Takhle jo. No a teda už skončil ohňostroj. Chvilku jsme ještě s rodinou byli u televize. No a teda teď je momentálně, počkejte. Teď je momentálně 18 minut po jedné a já jsem dost unavená, takže se asi s váma loučím a doufám, že se vám video líbilo. A čau u příštího videa, který bude v roku 2021.